vyświetlały. To dużo czy mało? Zdravím vás u videa, ve kterém demonstruji krystalku s nízkofrekvenčním zesilovačem. Krystalka v tomhle zapojení nepoužívá žádný vzduchový ladící kondenzátor, jako jsem třeba ukazoval na jiných videích, tady tento model, ale pracuje vlastně s přeladitelnou indukčností, se změnou indukčnosti, lépe řečeno, která vlastně v tomto zapojení figuruje jako kompenzace kapacitní reaktance antény. Ta krystalka je určena pro poslech dlouhých a středních vln a jelikož v technických možnostech není postavit anténu, která by odpovídala rezonanční délce, to by byly stovky metrů, tak zpravidla používáme antény kratší, 20 metrů, 40 metrů a ty na těchto kmitočtech vykazují velice silný kapacitní charakter, mají velkou kapacitní reaktanci. Cívka, kterou zapojíme vlastně do série s anténou takto proti Zemi, tak nám pomáhá vlastně svoji induktivní reaktancí kompenzovat kapacitní reaktanci antény a tím se vlastně dostáváme, když se potom ty dvě složky vyrovnají, tak se dostáváme na rezonanční kmitočet, který potom detekujeme. V téhle krystalce používám pro detekci dvě germániové diody v zapojení Delonova zdvojovače napětí. Za detektorem se pak nachází vysokoimpedanční zátěž 50 kg, ze které potom snímám vlastně nízkofrekvenční signál pro zesilovač s LM386. Co říct závěrem k tomuto zapojení? Myslím si, že je jednoduché na provedení. Samozřejmě tady jsem to rozpracoval tak, aby všechno bylo dobře vidět, ale všechny ty součástky by se vešly do malé krabičky. Reproduktor by mohl být použit externí. Vlastně i změna indukčnosti by se dala řešit jinak, například prostřednictvím ladění feritovým jádrem, ale to si ukážeme v nějakém z dalších videí. Takže děkuji, že jste koukali. Já teďka zkusím ještě zapojit krystalku tady u sebe v dílně, kde teda ty podmínky jsou horší a uvidíme, co